Zdravím všechny sledující a vítám vás u recenze stránky testado.cz, ve které se podíváme na supermoderní osobní diagnostickou váhu TrueLife FitScale V7BT, kterou jsem pro vás vyzkoušel. Nejprve si o váze něco řekneme a na konci videa vám potom povím svůj názor na celý produkt. Snad každý, kdo žije aktivním fitness životem nebo si hlídá štíhlou linii, nebo zkrátka chce mít jen přehled o tom, jak je na tom jeho tělo z hlediska zdraví, se dřív nebo později neobejde bez spolehlivé osobní váhy. Značka TrueLife přinesla na trh již několik modelů osobních vah. V7 kromě vážení dokáže pomoci bioelektrické impedanční analýzy změřit i 18 dalších indexů, tedy hodnot, které jsou pro tělo specifické. Ke změření všech 19 hodnot je potřeba se nainstalovat a spárovat váhu s mobilní aplikací pomocí Bluetooth, v opačném případě nabízí 7 údajů bez apky. Tato aplikace je kompatibilní jak pro jablíčkáře s iOSem, tak Androidáky a lze ji také následně propojit s vybranými zdravotními aplikacemi. V této aplikaci navíc můžete vytvořit svůj profil dle tělesné výšky, věku a míry sportovního žití, abyste následně změřená data mohli pozorovat i ve velice přehledných grafech zachycujících vývoj měření. I bez aplikace můžete váhu přizpůsobit přímo vám. Do samotné váhy lze zanést specifická data až pro 8 jedinců, přičemž TrueLife FitScale V7BT dokáže jednotlivé osoby následně sama od sebe rozeznat. A kdože na ní může stoupnout? No, kdokoliv, kdo váží mezi 2 a 180 kg, což mimo jiné znamená, že je váha schopná vážit i mladá dítka. Obecně je měření kalibrováno na maximální odchylku 0,1 kg. Záměrně jsem začal tím, co aplikace dovede, abych v zápětí mohl říct pár slov o jejím designu, zpracování a výbavě. Proč? Protože takové je pořadí důležitosti při výběru osobních vah. V milém balení vám nepřijde nic nadbytečného, pouze krásná a elegantní moderní a minimalistická váha, která má horní část tvořenou bezpečnostním sklem a to spodní potom z pevného termoplastu. Ve skleněné nášlapnici je umístěný tak akorát veliký LCD displej s barevným zápisem hodnot. Při pohledu ze spodu uvidíme jen dvě zásadní věci. Ta první z nich je místo na 4 3Ačkové baterie, které jsou uschovány pod plastovou krytkou uprostřed. Ve 4 rozích jsou pak umístěny stojnice, malé nožky s gumovým protiskluzovým povrchem. Já sám jsem měl k dispozici bílou verzi tohoto modelu, přičemž lze TrueLife FitScale V7BT zakoupit i v černošedém designu. Shrnuto a potrženo, tady je ten můj názor, hurá! Máme zde poměrně levnou osobní váhu s přesnou diagnostikou mnoha tělesných indexů a navíc v moderním, minimalistickém a stylovém designu. Tato váha dle mého nabízí vše podstatné, co bychom od těchto zařízení očekávali. Přičemž z mého pohledu je důležité užití aplikace, abyste sledování hodnot měli k dispozici v opravdu přehledné formě. Jediné, co bych této váze vytknul, je jednak její plastový spodek, který je pochopitelný, aby nemusela být váha finančně nedostupná, ale uvítal bych třeba i kovovou verzi. Druhou věcí, kterou si dlouho ponesu, je až kritická a nekompromisní zpráva o nehezkém magickém čísle, a.k.a. mé váze, kterou mi TrueLife FitScale V7BT sdělila. Ale to je vcelku má chyba, takže ji odpouštím. Děkuji vám za sledování a pokud hledáte krásnou a multifunkční osobní váhu, pak vám ji nemohu než doporučit. Mějte se krásně a u dalšího videa naschledanou.